Nazdar. Tak to vypadá, že dneska jdem sami. To již, lidem se nezavděčíš. Kurva, Jaro, já byl včera tak ožralý. A co bylo? No co by bylo, svijany byly. Kolik? Kolikrát si platil? Na třikrát. Dobrý. Dobrý den, vaši jízdenku, prosím. Já ji nemám, já čekám na důchod. Tak vy nemáte jízdenku, tak budeme dělat jakoby nic. Je, to je od vás hezký. Můžete mi říct, jak se jmenujete? Já jsem Fialková, Žofie Fialková. Jaromír Vévoda, těší mě. Vévoda, plepědoucí Vévoda. Je to hezký, tak s vámi se ve vlaku nebojím. Jaromíre, mám echo od revizora. Zase si nechal jet pasažérku na černo. No, co mi k tomu řekneš? Sedím na břehu jezírka, když tu se na jeho hladině setkávám s mnichem. Mlčky se na sebe usmíváme. Vím, kdo jsi, ale pomlčím o tom. Mlčíš? Když máš něco říct, tak mlčíš. Jaro, tak jsem byl včera na periodické prohlídce a doktorka mi říká, máte cukr 6,2, vy máte rád pivo, že, pane Málek? A já na to, co na to měšajte. A má doktorka, 2-3 denně si můžete dát. No, 2-3 denně, no. A když mám volno, tak dopoledne zobnu 2-3, odpoledne 3-4 a večer jdu na pivo, že jo? Dobrý den, jízdenku, prosím. Nemám. No tak nám aspoň zahrajte, mistře.